Jsme tady u dalšího videa a máme tady mýho bráchu Pepu. Jenom jsem chtěl říct, že mu klidně postavte strán, že mi to nevadí. A jdeme hrát. Koukejte tady, co je pan Davík. Konečně. Že by konečně to, kámo? Kámo, že by nám zase, kámo, vyskočil Jo, jsme ve hře. Jak to víš? Protože tady jsou 3 lidi. Crossroads. Ty debile! Kámo, teď oni mě naštvou tím účestem. Mě hned dali. Mě dali taky. Oni jsou strašně dobrý. Ale mě hned dali třeba. Kde jsou? Kámo, kde jsi? Pojď, Pepo. Studio. To nejde hrát, kámo, oni jsou nějaké snajky. Kámo, jestli to tam dáš, tak já ti tak zabiju, že to nejdu. Matyáš. Vole, jasně, že mě zabije ten Matyáši, proč to Já se tam stal. Já jsem postavila tebe. Kámo, jsou taky najetí. Oni mě už naštvali. Kámo, jestli přijdou, kámo. Pojďte se schovat tady za tu zeď. Peňo, nechod tam, tam připravená brána. Jak?